Krádež v našem státě je velmi velký problém, protože zabývá se tím je stále těžší a těžší. Ale existují národní lifehacky, které nám v tom pomůžou. A přejdeme na ně. Představme si, že jste takhle po obchodě a pochopíte, že nechcete si kupovat kindervajíčko za tak velký peníze. A já vám naprosto rozumím. Mně například z kindervajíčka naposled padla nějaká zjebaná pucle s nějakými kočkami, což jsou krokodýl, pes, panda a chstíplý negr. Kdyby něco tahle všechna zvířata jsou blízko k vymření. A potom se mi padly, tak určitě. A jak teda ukrást ten skoro přánej kinder. Nejdřív budete muset kindervajíčko vzít do ruky. A důležitá poznámka. Když budete brát to kindervajíčko, tak natáčejte se po ochrance, po kamerách, protože jestli vás chytou přičeno, tak policie ty všechny důkazy stejně ukáže. Takže fakt se nebojte. Ochranka má výplatu 10 000, ona se vaším strachem živí, takže chovejte se naprosto normálně. Potom si vezmete nějaký ten malý předmět, například dítě. Nesete ho do regálu s vodou, protože nikdo nebude krást vodu, když nám z choutku tečou opravdový chcanky. Potom berete telefon a začínáte dělat, jakože vám píše máma, bratr, babička a tak dále. Hlavně nedělejte, že vám píše holka nebo kamarádi, protože vás i hned prokuchnou na lži. Po čemž berete telefon obouma rukama a podkládáte pod něj to, co chcete ukrást. A zandáváte telefon do kapsy. Co se týká zákazníků, tak těm je úplně jedno, co se zandali do kalhot. Hlavně odtud nic nevydávajte, i když se vám moc líbila žena a její pes. Potom vycházíte ze zóny pokladny a sekuriťák, starý hnusný děda, prosí vás a vaše srdce se i hned zastavit. Co můžeme udělat v takové situaci? Můžeme udělat ze sekuriťáka mrtvé tělo? Ne, koukněte se na něj, on to zvládá sám perfektně. Nebo můžeme utéct, ale to nedáte a ani nemusíte, protože jestli jste ukrali méně jak 5 000, tak to ani není trestný čin. A jestli více jak 5 000, tak vás čeká vězení. Nebo vás pošlou do Ústí, což je divné, protože v Česku je zakázán trest smrti. Takže prostě děláte blbečka a říkáte, že jste to nechali v kapse a zapomněli zaplatit. Potom jdete na pokladnu, platíte to penězma nebo korunama a zapamatujte si. Každého debila je velmi lehké ojebat. No, jak jsem říkal. Jestli jsem vám tímhle videem aspoň trochu pomohl, tak vás prosím nenahlašujte mě na policii za trojnásobnou vraždu a podpálení nemocnice.